Nejdřív bych chtěl říct, vlastně, v jakém trhu jsme se pohybovali, v jakých podmínkách, vlastně na co jsme museli reagovat. Tak zaprvé byl tam pořád doběh covidové pandemie, která samozřejmě byla něco, co celý svět jako neočekával, nevěděl se, jak se s ním vypořádat. Naštěstí v tom roku 2022 to byl jenom první čtvrtletí, nějaký nějaké doběhy toho byly. Ale na to přišla další celosvětová krize, vlastně válka na Ukrajině, a s tím se potom spojila další věc, energetická krize, která v tu dobu, když přišla, tak jsme vlastně nevěděli, jak jako reagovat, takže jsme se účastnili i různých debat s vládou, aby jsme prostě nějak nastavili podmínky, které by nám umožňovaly dále fungovat. Další vlastně důvod byla vysoká inflace, která se promítla ve zdražení financování naštěstí ještě na nějakou dobu máme většinu našich úvěrů zajištěných, ale i tak do budoucna se to určitě jako projeví. Ale vlastně i přes všechny tyhle události a situace, které jsme na tom trhu měli, se fondům dařilo velmi dobře. Měli jsme vysokou obsazenost jak v retailovém fondu, tak vlastně v office fondu, a ty výsledky dopadly velmi dobře. Vlastně eurová třída office pod fondu překonala 10, nějaký 2 zhruba a eurová třída šla přes 14 a v retailu to bylo ještě silnější, kde jsme vlastně byli 17,5 nárůstu ceny v eurové třídě a 21% v třídě korunový, to znamená v mnoha aspektech a většinou jsme vlastně porazili tu nesmírně silnou inflaci, která tady byla, což považuji za vynikající výsledek. Co stojí za těmito dobrými výsledky? Si myslíme, že tam jsou dva hlavní faktory nebo dvě oblasti. První je, dlouhodobě věříme, že ten náš obchodní a investiční model je dobře postavený, že jsme zvolili správné nemovitosti, že jsme dobře koupili. Dále se o ty nemovitosti aktivně staráme a máme tam tým 55 profesionálů, kteří se aktivně o ta aktiva starají. Věříme, že jsme finančně zodpovědní, obezřetní, zadlužení našich budov a těch našich projektů je relativně nízké a věříme také, že máme rozumné řízení rizik a to se všechno promítá vlastně v konečném součtu, že ty naše budovy jsou vysoce obsazené a mají silné cashflow. Druhá oblast a druhé faktory jsou z oblasti trž, tržního jakoby segmentu, vlastně tržní. Podmínky. Začnu u e, retailu, malou obchodu. Je objektivní skutečností, že po té, co opadl covid, e, nebo covidové pandemické opatření byly zrušeny v březnu minulého roku, lidé se vrátili do nákupních center. A nejenom, že se vrátili na úroveň, jak jsme znali z rekordního roku 2019, a potvrzují to čísla i asociace malou obchodních center, nejenom u nás, v našich centrech, tak začali nakupovat. A my jsme zaznamenali, že obraty byly vyšší než 20% v porovnání s rekordním rokem 2019. To se všechno promítlo vlastně díky vysoké obsazenosti do velmi silného cashflow. A zároveň objektivně řečeno, roky 2020-2021 byly slabší. Tam ty, tam ty výnosy a výkony byly slabší, takže ten rok 2022 trochu doháněl i ty slabší roky, těžké roky covidové z roku 2021. U Kancelářských budov tam je důležitý trend, že se znovu lidé vracejí fyzicky pracovat do kanceláří. Objektivně to ukazují čísla, je to opět trend a potvrzují to, to není jsou jenom slova pana, pana Maska, pana Bezose teď, před, před pár dny. Je to fakt, je to skutečnost, to znamená, kanceláře se opět zaplňují, málo se staví, staví se výrazně dražší a poptávka je pořád silná. Navíc jak u maloobchodních center tak u kancelářských budov samozřejmě máme uh, inflační doložky, které nám pomáhají zvyšovat uh, nájmy. Plus se projevuje to, že nájmy posledních 10-12 let nerostly, dlouhodobě stagnovaly a teď nám došlo uh, k navýšení nájmu, k navýšení kešlu a to se projevilo, to se projevilo do uh, nárůstu i v oblasti kancelářských budov, ale je potřeba říct, že my dlouhodobě, jako by to není jenom ten rok 22, který dopadl, myslíme si, velmi dobře, ale my vlastně za těch posledních 6,5, skoro 7 let, co aktivně tenhle biznis děláme, fondovej, tak ty výkony naše jsou dlouhodobě velmi slušné. Jaké? Takže když si vezmeme například ten retail fond od založení fondu Eurová třída prostě překonává 15%, což je dvouciferný výnos vlastně pro investora každý rok. A vlastně office pod fond je malečko slabší, ale pořád se blíží ze spora skoro 12%, takže ty výsledky dlouhodobě jsou dobré. Co letos? Letos očekáváme tak, jako vždycky plánujeme, náš výnos, který cílíme je mezi 8 až 10 procenty. Zatím to vypadá, že bychom se tam mohli dostat. Ty faktory ano, dojde k nějakému zhoršení valuací díky vlastně nárůstu financování ceny, financování, která se do toho určitě promítne, ale naproti tomu jdou zase zvýšení nájmu, nejenom z důvodu indexace, ale to, o čem hovořil už Jirka, Vlastně tím, že se málo vstaví a jak došlo k bezprecedentnímu nárůstu těch. Kostů těch nákladů na tu novou výstavbu. Tak vlastně všechny ty plochy, které přichází na trh, musí nastavovat ceny výrazně výš, než ten trh je. Takže vlastně ten efekt toho, růst, toho růstu těch nájmů není jenom z důvodu vysoké inflace, ale i z toho, že vlastně nové budovy, které teď přicházejí na trh, jsou výrazně dražší než ty staré. Samozřejmě bude trvat, než se to nějak spojí. Ale ty důvody tam určitě jsou. To znamená, že. Tyhle ty dva faktory by se mohly jít proti sobě a my doufáme, že dosáhneme ty výsledky, na které jsme zvyklí. Kdo je tím ideálním investorem? My jsme fondy kvalifikovaných investorů, takže u nás je zákonná podmínka, že investor musí s náma investovat minimálně 1 milion korun. Vážíme si každého investora, ale ideální investor, který má dlouhodobou vizi, dlouhodobé vidění, horizont dlouhodobý, protože reality jsou dlouhodobý biznis. A my říkáme, že by to měl být člověk, který může začít už i v mladém věku, který pochopí základní investiční mantru, že lepší než spořit je investovat. Já bych tomu možná ještě dodal takovou drobnost je potřeba si uvědomit, že když člověk se dá do investování, tak by měl zvažovat výnosy a oproti tomu rizika, když buduje to portfolio. A myslím si, že do každého portfolia ty nemovitosti patří, protože přeci jenom rizikově jsou trošku níž ale i výnosově, i když si myslím, že náš výnos je na nemovitosti nadstandardní, ale dál bych chtěl říct si to, co vlastně říká Jirka, že ten biznis je dlouhodobý, že v investicích do nemovitostí se neděje nic z roku na rok, takže ta investiční periode by měla být delší než pět let.